prázdnou, jo. Tak odlákejte ho. Hej, Dane. No? Sniper. Je. Za tou paletou, co jsi seděl ty. Ty sráči. Když máš jistotu, tak můžeš střelit dál. Ty akorát vykoukni půlk systém jenom okem, když víš, že na to někdo míří, tak zase zalez. Vždycky vystřel, hnedka nabij, vykoukni a jeď jak kulomet. Ale kulometem bude to bylo jiný. To máš i význam, když střelíš a hnedky zalezeš. Podbačku. Máte tady? Tak co děláš, Rachot, vole? Do mě to trefil do ksichtu! Já jsem kameraman do píči! Kdo mě to trefil do ksichtu? Po mě nestřílet! Ještě, že já jsem krispil. Tak ale ty vole, když pořád na mě míří ten sniper, vole, tak já se bojím lidí. A ještě na mě míří Rachota Adam. Tak si lehni, abys byl u země. Abys si čuval co nejmenší částí. Stačí jenom, když máš přilbu, tak jenom půl ksicht, kousek z ksichtu a dej po něm dávku. No, dej mu, vole. Já jdu na druhou stranu. Tak to mrtě zacinkalo, ten záměřovač. Jau, to odráží od stromu. Taková dávka k němu, ty vole. A plynovka. Na mě, čumí na mě, aspoň si pomní. Ty vole, já jsem oklíčej ze všechny. Ty vole. Jak
Koko! Další. Před tebou. Ty vole, se na to vyserte, ty vole, házet to před nás. No to je právě účel, vole, tě vyhnali ven. Plyne. Kurva, se stává rozbodrž. Jeden je jí sniper. Tamhle za tou paletou, třetí od zhora, od Michala. Jedna, druhá, tadyhlec. Raket, já potřebuju zbraň. Ne, tady. Tamhle je ten cestou tím štírou. Jak pojď. Já vím, plynem pořádně. Glock, plynovka. Tam ječí, vole. Dostal ze shot? Bolí to aspoň? Na. Patří ti to. Ten ještě hraje? Jo. Na. Já jsem měl pala Samopalem, vole. Ty piče. Šměra se kempí do křoví. Křáv do hlavy. Prejďte sejmuli do helmy. Jirko, brácha, schovej se! Ne. Já jsem ho ještě neviděl, ty to. Ale zblízka do něj nechoď sypou, debile! Mě? Jo, do helmy. Pojď. Tak co, konec hry, nebo jdete zás, vole?